Ale největší profesionál v Píky Slivovice, Trnavě. A tady ten další člověk, to je náš kamarád Filip Puchert, ale pozor, on se volá Don Filipo Puchert. Žil 15 roků na Kubě, kde se učil blues. Je to neuvěřitelné, takže to jsou moji kamarádi, takže dáme jednu skladbu pro mojho kamaráda Jeffa Brandna z Mississippi, který doletěl kvůli tomu. Jeff, are you here? Looking back for you. Volá se skladba Looking back, takže my ho zahrajeme společně a potom ještě jedno překvapení a bude další kapela. My jsme teda s Bonzem, jak jsme byli s Charlie v Americe, my jsme tento rok byli na evropské soutěži v Toulouse, evropské. My jsme nikde nepostoupili, ale pěkně jsme si tam vypili, pobavili se, takže ani nepomohlo, došel jsem za porotu, říkám, podívejte se na něho. Však on už je starý, on už nedojde na druhý rok, dajte mu tu cenu. Bohužel by tam ještě pěti starší bluzmi, kdyby nedostal nic, takže Bonzo Radvány! Tak to pěkně jsem ještě nebyl. A Don Filippo Puchert, Don Filippo Puchert. Já bych ještě poprosil obrovský potlesk ještě pre Charlieho a Luboša, lebo však to bylo super. A ty jsi zakaškoval, pojď sem hore. Ne. Zadekáte, pojď sem hore. Lidia si tleskají, chci ťa vidět. Já jsem dovětol Filipa kvůli tomu, že abyste viděli, že nejen v Čechách jsou dobrý harmonikáři, a že aj na Slovensku se některý najdu. Dobré? Toto mi daj troška silnější, len trošička. Tak. Dáme takovou pesničku, že se volá, že Luchy Bega venuje Jeffovi. Jeff, it's for ya! Thank you.
máme jednu pesničku, která si upodobnu, která bude pro všetkých dnešných narodinových oslávencov. Dobre? Nechcem ukazovat prostě. Pěkný, fešní chlapci jsou to, že? Aby to nebyla pánská jazda, dámy a páni. Joanna Jenkins! No, zkusím takto. No počúvajte, vidím tu strašne mnoho tvári z minulého roka a možno si ešte pamätáte, jak som vás učil tú pesničku, že Sweet Home Skalica. Pamätáte si to? Ja som strašne zvedavý, či si to ešte pamätáte, ale pre každý prípad, ešte nehrajte, ja ich to naučím znova. Je to starý štandard od Roberta Johnsona, Sweet Home Chicago. Ale keď sme si len Američania nemohli spíjať, my budeme dneska spíjať Sweet Home Skalica. Ide to asi takto. Ready? Back to the same old place, sweet home.
4, 2, 6. Sweet home! Zdravíme! To je ono, ještě raz! Sweet home! Zdravíme! Sweet home! Zdravíme! Yeah! Hej! Svoje potom malá predstavba, pódia, vy si môžete zatiaľ skočiť tam, alebo tam, kam chcete. Bajte na pitný režim a o malú chvíľu sa vám ozvieme znova. Znova, Kripo, Blúzi, Svidov, Skalica.